Přeju vám hezký den. Aniž jsem tušila, že dnes bude takové počasí, ale u nás už spadlo i 5 vloček. Mám schůzku se svojí kamarádkou, kterou jsem se neviděla půl roku. Jestli máte tu možnost, zajděte si taky. Povykládáte, svěříte se a člověku je hned tak lépe na duši. Pokud nemáte tu možnost, tak se běžte projít, protože mezi lidma to každému udělá dobře. No a kdo opravdu nemůže, což se může stát, já si třeba pustím CS film, kde jsou staré filmy. I ten film s Ondřichem Novým mi udělá dobře. A nebo si pusťte rádio a já si pouštím stanici Vltavu, kde je pěkné povídání a trocha vážné hudby, komu to samozřejmě nevadí. Tak vám přeju hezký den a zase, pokud můžete, nebuďte sami a zajdete alespoň ven. Mějte se hezky.